Takže čau, já vás zdravím ještě jednou tady ve studiu, dámy a pánové, a teď si pozorně koukejte. Já jsem si dal Tigra a vy si ho dejte taky. Proč? Protože se blíží finále dnešního Tiger Season 1 Finals tady u nás v Reloadu. Bude proti sebe hrát Esuba versus Fraternitas s tím, že Esuba tak má první vítězný bod, to znamená, že už teď vyhrává 1-0. Fraternitas budou muset dvě hry vyhrát, aby se stali vítězi tohoto turnaje. Ještě předtím, ale než se dostaneme do úplného finálového zápasu, tak uděláme ještě jednu giveaway o tričko a o mikinu. Tu giveaway teďka udělám já s klukama nahoře, takže já přepojuju kameru nahoru. Free stuff, jak říká Mozi, to je šance pro vás získat zase tričko a mikinu. Mozi spokojeně pije energy drink od Tiger a je tady D-Tain, který... A čau, borci. Nám pomůže rozlosovat zase vítěze, pravidla znáte, asi to nebude měnit, že jo, Rejžo? Takže napište do chatu velkýma písmenama Tiger, abyste se zařadili do losování a vítěz si odnese krásnou kombinaci trička a mikiny. Mozi, co to piješ? Já piju teďkon dobrý energy drink. Jaký? Píšou tam energy, vitamin C, electrolytes. Nice, elektrolyty. Nebudeš moc elektrický potom? Myslím, že moc. Jak se vám komentuje? Já s váma udělám rozhovor, když už jsem tady. Jak se vám komentuje dnešní zápas, turnaj, dvoudenní a včerejší? Oba dva dny. Mně se to komentuje hodně dobře, protože tady vedle se mám Moziho, který to prožívá občas teda ne tolik, ale zase někdy až moc tolik, takže je to super, velká variace. Víte, jak je spokojený Mozi a D-Tain se tady zabíjí. Mozi je taky určitě spokojený, protože tady má Moziho. To hlavně znám. Díky mému energy drink Tigeru, tak jsem hrozně spokojený. Nice. Co ty, D-Tain, jak jsi spokojený s akcí? Přece jenom akce, to není úplně to, co jsi zvyklý. Tak zase není to první akce, a my tam nevidíme chat před náma. Není to první jakoby lol akce, kterou moderu, takže už jsem tady byl. Je hrozně super vždycky vidět ty lidi, jakože prostě já je vždycky vidím jenom na těch lol akcích, takže vím, že tryharděj doma a pak přijdou sem a já se tady s nima pokecám, co je novýho a je to fajn. No, je to fajn a celkově jakoby mě to baví, protože ono je to úplně něco jiného. Prostě já bych se nedokázal koukat na LoLko bez komentáře, ale když si prostě sednu k tomu plátnu a koukám se na ty zápasy a slyším je komentovaný, tak mě to prostě baví a většinou mám kolem sebe někoho, na koho se zeptám, když nevím, co se děje. Takže. To je hezký, že ty jsi nás pochválil, ale my jsme tě hejtili v tom meči. Vy jste mě hejtili celkem dost. Já bych ti rád řekl, že já hraju CSko a tam taky klávesnici používám. Nevěřím. Uvidíme. Takže. Pro z vás, když jste to nezaregistrovali, napište do chatu Tiger, abyste se zařadili do losování o toto krásné tričko a krásnou mikinu, kterou drží Mozi. Máte ještě chviličku čas, vybereme samozřejmě. Nevím, jestli... Náhodně, kdo vyhraje? Nevím, jestli jí Mozi drží, spíš mi přijde, že je v ní zakrytý. Musí je mu zima. No, tady je totiž taková zima. Takže samozřejmě minulý vítěz byl Hachiko. Hachiko? Který chtěl triko podepsané od D-Taina, ale ode mě ne, takže tímto mu ani trochu nepřeji to tričko. Třeba vyhraje ještě jedno, doufám, a ty si nechá podepsat od tebe. Doufám, že další vítěz si už zvolí správně ty podpisy. Hachiko, nechtěj vědět, co udělal Mozi s tím tričkem a mikinu, než ti ho pošlo. Tiger. Toho na kamerách nevidíte? Proč tam já nemůžu psát taky? Já nevím, já můžu mě jednou se řek. Protože já bych vám nechtěl sebrat tyhle ty nádherné věci. Já si myslím, že kdybych to náhodou vyhrál já, tak Ozzy bude mít hroznou radost, protože to nebude muset nikam posílat, jsem prostě hodím do bagu a pojedu. To bychom bojkotovali. To asi bychom bojkotovali, no. To by bylo fakt divný. Co finále, D-Taine? Komu fandíš? Spíš Fraternitas. Já tak trošku pod Fraternitas patřím, takže fandím Fraternitas a doufám, že vyhraju. Že nezaujatě je naprosto... No jasně, jako nezaujatě fandím Fraternitas. Kdybych chtěl fandit zaujatě, tak fandíme Esuby. Takže diváci, vy si můžete samozřejmě vybrat tým, kterýmu budete chtít fandit. Můžete fandit i Mozimu, který... Go Mozilla. Má vás všechny samozřejmě rád. Je to na něm vidět, ale stejně tak. Můžete soutěžit o trička a o mikinu. Takže ještě posledních pár vteřin.
na to, abyste napsali klíčový slovo Tiger a dostali se do losování. Máme 333 lidí, co už chce získat tyto free gifty od společnosti Tiger. Hele, víš, že kdyby jsi hrál Chogata, tak by si byl Chozilla? A ty bys byl Choapy. Chapy. A bys byl jak Chokapik. Chokapik. Moje jméno se dobře pomalí, tři písmenka. Choapy. Tak. Choapy. Tak dáme nějaký odpočet, 10 vteřin. Já to vždycky dělám, takže čekám, až bude určitý počet lidí. Dobře, limit? Třeba bych dal 370. Dobře. Ono to lidi donutí psát Tiger. Takže ještě 14 účastníků, kteří můžou získat tohle tričko, 13. Vítej, ne, najecuj to. Řekni nějaký pěkný věci. Do toho. Nečekal, viď? Ale vidíš? Čísla rostou, to je pravda. Jeden boys. 66. Jeden boys. Je pár. 68. Já musím říct, že to je hrozný privilegium mít vedle sebe Chotejra. Takže ano, už končíme hlas takže soutěž. Vítězem této giveaway o free trička a free mikinu tak se nestává nikdo jiný než Noi 10. Wow. Co má teďka dělat? Noi 10. Noi 10, napíš do chatu, že jsi tady. Gratulka Noi. Ukaž se nám. Co když budeš mít taky podpis ode mě? Jak mě budeš gratulovat? Nebudu ti gratulovat, Noi. Chvilku samozřejmě trvá, než dorazí zpráva k Noiovi, ale ten by nám mohl napsat, že je ready a připravený vyzvednout si cenu, pokud není bot. Je tady. Takže gratulujeme Noi 10, který vyhrává tričko a mikinu od společnosti Tiger. Noi 10. Noi 10. Noi 10. Gratulka, Noi. Každopádně, vy si užijte finální zápas tohoto dvoudenního turnaje. Vy si užijte komentování posledního zápasu dvoudenního turnaje. Já se půjdu dívat na pláto. Ale užijte si to, nezapomeňte fandit, nezapomeňte dát vědět babičkám, sestřenicím, psům, kočkám, všem, že se to tady dneska hraje. Ať se můžou přijít podívat na tuhle skvělou show v podání tady těchhle dvou komentátorů skvělých a mozily a užijte si to, moc. Děkujeme, jde. Teďka se nenápadně. Týden už tu není, takže my se pustíme pomalu, ale jistě ke komentování grand finále celého turnaje. Celou dobu jsme čekali samozřejmě na tento moment. Na moment, kdy se sejdou dva nejlepší týmy z offline akce. Já jsem se musel odprodat teďkon a stát se člověkem. Takže vítej mozi. Ahoj. Větší rekapitulace. 12 týmů soutěžilo o to, aby se dostalo na tyhle pozice, ale jenom dva se mohli postoupit a je jim nikdo jiný než na modré straně Esuba Intel a na druhé straně Fraternitas. Tak dovol mi se protáhnout. No. Jdeme na to, Esuba Intel samozřejmě vede 1-0 v BO3 sérii Grand Finale, protože postoupila jako vítěz Winners Bracketu, Fraternita si poradili z Neofight, prohrávají ale 1-0. Modrá strana patří Esube, FTS mají stranu červenou. Sejuani LeBlanc jsou banej Esuby, takže tenhle je hrdina LeBlanc, která dokázala Fraternitas vyhrát jednu ze dvou her ve finále Winners Bracket. Není k dispozici, protože sama Esuba tohle z toho hrdinu odstranil. Alistar samozřejmě banem ze strany FTS, taktéž Rasen měl tu možnost tohle z toho hrdinu sebrat na first pick, tak se stal klíčovým prvkem pro svůj tým v první duel. Vlastně referujeme tady jako první duel, první zápas v finále Winners Bracket. Rise ban ze strany FTS, mířený na odstraňovače, zbývá jim ještě jeden. To bude ten Rumble? Nějaký jungler pick? Gragas, Jarvan? Je možný, že přijde ban jednoho z junglerů, anebo naopak i stopařů samozřejmě. Přitom midaři se tak moc nebanují v tomto turnaji, přece on tam nejsou úplně mířený bany na jednotlivý hráče. Je to nakonec Gragas, který dostává poslední ban a instalog ze strany odstraňovače na Rumblovi. Takže avizovaná kombinace už pomalu se rýsuje pro Esubu a víme, že odstraňovač má hodně silnýho Rumbla. Sebe menšího zaváhání. To z rámci teorie tady neměl přijít first pick Rumble z toho důvodu, že cekutka toho hrdinu nehraje, takže by ho stejně dostali taky tak. Mm-hmm. A když
že tam mohl přijít třeba pick na jiného hrdinu, kterého Esuba má ráda, ať už na tohle hry, nebo nějakého třeba Kalistu, chtěl Aukard, nějaký důležitý support pick, ale to je jenom v rámci teorie. Zvolí FTS. Samozřejmě s tímhle s tím Rablem se tady jako můžu úplně doslova vyjmenovat celý ten team comp, který Esuba používá. Rumble, Jarvan a hry s Sivir, s Gravesem a Annie, to často, hej. Přichází Thresh a Zek. Takže vypadá to, že FTS opět budou chtít nějaké to neúplně press R wombo combo. Protože to by měli Annie. Mají Thrashe. Trošku víc na skill. Ale jo. Občas musíš trefit nějaký spell. Třeba se jim to samozřejmě zadaří, ale co veme teď Esuba, dva picky, vědějí co mají Fraternitas v jungli, vědějí jakýho mají supporta. Open je jak Morgana na pozici supporta, tak Nautilus, i Annie samozřejmě je možností volby. Stejně tak i v jungli, oni nemusí prchat s těma pikama na tyto pozice, ale stejně tak je můžou vzít, aby neprozradili víc ze svého plánu. Samozřejmě, jak jsi říkal, tak Esuba je známá jistou kombinací, kterou dost často točí. Nakonec je to loknutý Nautilus a Ashe. A Ashe jsme viděli na straně Esuby, ale přece jen to trošku něco jiného, ale ne za stolik, co hraje Esuba. No rozhodně ne tolik. Sen. A teďkon. Alucard volí hrdinu, který mu sedí a do jaké míry, protože volí Ashe do Zeka. Jeden z nejnebezpečnějších faktorů je právě, že že Zek se na ní může dostat úplně kdykoliv, ale no, opět zrušené lobby, to je něco, co FTS a Esuba nám ukázali už v minulé BO3 sérii, že tahle část League of Legends jim moc nejde. Co váví? Trochu co ten váví. Trénink by tam potřeba. jak správně namačkat ty tlačítka. A to nás samozřejmě dřív napětí ještě delší dobu, než bychom samozřejmě chtěli. Nicméně, vidíme si, nakonec je to opravdu Ashe a Nautilus. Víte se, jak to, jakou to má nádhernou. Mně se líbí třeba víc ta bílá. Plechovka. No. Než zdalená. Ladí ti víc kleti? Nejseš Hulk? Ani nejseš bílej samozřejmě, ale... teď jsi to vzal trošku možná jinak, než jsem to myslel a... Možná tak vyznělo, nicméně... Kolik jsi toho vypil? Těch Tigrů. Já? No, přiznej. Tigrů, ty můžu pít úplně kdykoliv. Bude z tebe hotová kočka, až vypiješ hodně. Přesně tak. Teda, to nevím, no, ale... Tajný recept. Je možný, že Esuba vzala nějakýho placeholdera, ale vzala dost nešikovně třeba. A co se děje? Technický problém s počítačem. Někdo si vypnul PC. Co na to říct, lidi? I to se děje samozřejmě, ale my jsme za ty hlupáky, že jo? my si počkáme, my se nikam nespěcháme, chceme vidět kvalitní League of Legends a tohle se nás nezarazí ani nezastaví. Naopak nás to napumpuje k tomu, abychom vyhypovali i ty hráče, kteří si rádi vypínají počítače. Co mě zarazí je, že mi došel Tiger. Jsem celý zaražený. To jsou problémy, s kterým se potýká Mozy na této LAN akci. Není Tiger. Škoda, že nejste tady. Vy, co sledujete z domova, je tady plátno, na kterým se to za promítá. A za chvíli ten větrák, co je před tím počítačem, tak tu plechovku odpoukne a ona mě hrozně polije. Stanu se Tigrem. Třeba by bylo za vhodno jí dát na zem. Tak. No. Tady tohle z toho bude už dobrá takovej 15. 14. zápas, co komentujem. Dost. Jde to. Samozřejmě od nás se očeká vždycky říkání něco. No teda ode mě, od tebe zase. Ne, já ale, moc nevím. Ale vždycky se očeká ode mě, jak řeknu něco hrozně chytrého. Tak řeknu to, že FTS za mnou přišli. Zeptali se, Mozi, máš jakou radu? A já samozřejmě jsem jim řekl, sorry, já jsem nezarotej komunista. Komentátor. Kameraman, komentátor.
a nemůžu vám říct vůbec nic, taky jsem ji neřekl. Ale vám můžu říct, že co se těch strategií týče, tak já sám osobně bych zvolil, když byl v botách Fraternitas teďko, protože oni jsou ten tým, co prohrávají ostatně, tak Esuba nemusí moc měnit, když vyhrávají. Ale mě překvapuje, že nezvolí třeba strategii, kde zabanují úplně všechny junglery, které Pipoušek hraje. Prostě nehodí tam ban na Gragase, na Jarvana, hodí tam ban na třeba Rengara, jakožto třetí hrdina, kterého Pipoušek, nebo Maokai teda, Maokai hrál jako toho posledního. Prostě tři junglery vybanovat, donutit Pipouška do takového hrdinu, do takového hrdiny, kterého, se kterým nemůže zase tak ovlivnit mapu, protože ten moment by FTS věděli, že přijdou komfortní piky na soulinky a ty jsou ty nejdůležitější, že jo? Věděli by, že přijde Rumble, věděli by, že přijde Ahri, protože Esuba by zabanoval LeBlanc. A v ten moment by měli FTS jakoby kontrolu nad těma s těma linkama v tom ohledu, že ví, do čeho jdou, ví, co na to připravit a zároveň Pipoušek ty linky zas tak ovlivnit nemůže a když by náhodou šel do toho Rengara, tak s ním velice často umírá a navíc je s ním předvídatelný a tak. FTS volí trochu jinou, Strat, Gragas byl jedním banem, ale jako jediný jungler, ale Star a Ryze, takže FTS volí prostě odstranit ty OP hrdiny. Tady jsme už byli, tady z té pikovací fázi, snad se dostaneme dál, protože potřebujeme vidět dva piky od týmu Fraternitas. A samozřejmě můžou si ponechat ten midlane counter pick, nebo se rozhodnout třeba sebrat a hry Abeťákovi. Ostatně to jsou jeho dva hrdinové, které tady hraje, i když hrál i Kurkyho, překvapil. A hrál ho právě proti němu. Fraternitas, takže ten výkon, který předvedl, byl dobrý na Kurkym. Esuba má ještě dva piky samozřejmě k dispozici, teď Fraternitas musí v podstatě hodně ukázat, jakou strategii zvolili. To bude možná asi 100 pro placeholder na to, řekl bych. Uvidíme, jakou informaci dostaneme. Nicméně Graves jsme viděli, Fiddle je Irelie, mozi, toho bys ho mohl komentovat moc dobře ty. Irelie jsme neviděli v turnaji, respektive viděli v tvých rukou, ale neviděli na streamu. Irelie? To není to, co bychom čekali v téhle chvíli. To mě malý jde, prostě. To je dobře, když už toho API nače... Na kous, no. A ještě abych to doplnil, tak to bylo za tým BDSM. No, jasně, řekni to, pohodě. No je prostě jeden hráč tohle z toho týmu prostě nestihnul vlak, lupák, že jo. A tak prostě za mnou přišli, jestli bych si s ním nezahrál, to je něco, co já už nedělám, že jo. Já tak často teďko nehraju, protože se soustředí na nějaký dokumentování, že jo. A zahrál jsem si s ním 3-3-3 na Irely, pohodička. Uncarryable team, ale, takže... Ale Irelie v téhle kompozici, Thresh, Zek, Graves, Irelie. To není nějaká AOE kombinace, která by vysílala zprávu Esubě. Na druhé straně Esuby vidíme, že je tam Lok, Ahri a Jarvana. Nic, co bychom nečekali. Já nevím, jak tady tohle z toho konta, protože Irelie. Je tak hrozně, ok, takže ty jdeš do grand finále, prohráváš 1-0 a pikneš si Irelie jako cekutka. Nejenom, že to je jedna v jedna hrozně riskantní hrdina proti Rumbleovi, protože tam skutečně rozhodují úplně miniatury. Rumble navíc má o poznání takovou větší výhodu z začátku té laning fáze. A tím, že pikneš tohle z toho hrdinu, tak prostě jdeš na snowball a jakoby říkáš svému týmu, já vás teďkom potahám. A samozřejmě hraješ navíc proti junglerovi. O kterém víš, že kempí solo linky a že víš, že tam přijdou genky a že se to může zvrtnout. A Irelie, když se zvrtne, tak v kompetitivním rozestavení to je prostě ublbý. Takže ne. Ale jako on veme teda Irelie, navíc to podpoří tím, že vemou Fize na midlane. Což opět oblíbený Rusův hrdina, jeho hlavní dokonce proti Abeťákovi a hry. Prostě dvě soulinky, který musí mít snowball, už nebudou mít,
tak je prostě přejede tahle ta teamfightící kompozice s Nautilem, Jarvanem a odstraňovačem damagem. A Fraternitas, Lemeo vkusu si řekli, že když prohráme teda 1-0 v téhle té BO3 sérii, tak to prostě risknem. Ty si zatím mají myšlenku za tohle s tou kompozicí, to si nemyslím, protože k těmhle s těm dvěma hrdinům, jako je Irelia a Fizz, tak je potřeba prostě early game jungler, který má tutový genky doslova. Prostě já nevím, Lee Sin, Udyr, prostě něco takovýhohle. Přichází tam ale Zek, musí trefit svůj Elastic Slingshot, potřebuje nějaký ty levely, aby mohl samozřejmě začít hopsat. A Yasuba hraje kompozici, kterou jsme zmiňovali, že to je jejich... No já nevím, jak už to nazvat jiným silným, než prostě... Kompozice, co hrajou 24/7. ROG Masters hrají furt online, teďko nyní hrají i offline. Samozřejmě rozdíl. No Yasuba zatím jejich offline zápasy dopadají docela dobře, prohráli jenom jednou proti Neofy. Ty už nemuseli potkat ve finále, takže uvidíme, jak to dopadne. Takže Fraternitas vlastně jakoby neohrozili Yasubu v tom banovacím a pikovacím prostředí a Yasuba si vzala to, co jí vyhovuje, a jak to dopadne, je otázkou, protože my si počkáme, než se nám naloudí hra a vysledujete grand finále Tiger Season 1 finále v Reload herně. A za chvilku se pustíme do zápasu. Fraternitas prohrávají proti Yasubě 1-0, protože postoupili z Losers Bracket, takže zůstaňte naladění, my se pustíme za chvilku do zápasu.
Po krátké pauze, dámy a pánové, vy už vidíte, my taktéž. Grand finále právě začíná, SU Badytel na straně modré, Fraternitas na straně červené. FTS prohrávají 1-0 a budou muset vyhrát, pokud chtějí vyhrát. To jsem řekl moc dobře. A řekl to dobře, ale přesně tak, protože oni musí vyhrát, aby vyhráli, to je základní pravidlo. Esuba! Teď jsme velká. Dobrý začátek. Double ward. Ne, ne, já jsem se koukal na Rusa. On tam má nějaký divný skin. To je nějaký ten chromapak. Vidíš to, že je takový tmavší, ne? Je tmavší, ano. To není úplně obyčejný skin. Takže i skiny můžou hrát samozřejmě svoji roli, ale jenom vizuální, asi ne. Žádný impact ve hře nebudou mít. Žádných lane swapů se tady asi dočkávat nebudem. I když, jak to říkám, tak Cikutka pomalu míří směrem dolů. Fizz pořídí do báze, že by chtěli poslat Fizze. Ne, on si veme jenom level 1, to je vlastně, aby ty soul lanery měli úplně co největší, nejlepší starty. Cikutka si veme vlky na level 1, čiže zabliju. A ještě to tam mlátit. Myslel jsem, že Russo si dojde pro potík navíc, je tomu tak. Čtvrtý pro něho. Takže i díky tady tomuhle z toho počtu potíků, co všechno Russo má, tak bude v pohodě proti Abitákovi. Za začátku linky. No, Tiger. Ale důležité je podotknout, že Pipoušek začíná na žábě, kde dostává pomoc od svého top lanera. A že bude velice rychlý ve své jungli a bude moct tam začít rozjíždět klidně level 2 genky, pokud bude chtít. Pokud nebude, no, tak se akorát dojde pro red buff a gankne mid lane. Počkej, co se to tady děje? Denik na mid lane. Russo celkem ztratil žoutu, ale je tady Denik, který má level 2. Aby nějak si dal pozor, flashuje do bezpečí a jen tak, tak přežívá tuhle situaci. Early roam ze strany Denika vyforsoval flash na Abitákovi. Takovej cheese. Tady to je něco, co jsem už viděl, hlavně v LCK, a to se děje většinou při lane swapu, aby marksman, a kde marksman je ponechán na to, aby freezoval top lane, a samozřejmě top laner většinou je s junglerem v jungli, a potom support může přijít s levelem 1, dát tam pár auto attacku a ignite a prostě získat ten dobrý začátek na mid lane 1v1. Jenže díky tomu, že Denik je na 2v2 lince s Worst ADC, tak teďkon Worst ADC ztratil spoustu expu na botu. Takže uvidíme. Rasen začíná tahovat. Jenže Denik dostal level 2. To měl pravděpodobně z toho, že mu byly přenechány full expy z té žáby, asi. Já jsem si upřímně moc nevšiml začátku FTS, protože jsem sledoval začátek ESUBY. Ale dobrý pokus. Nevychází úplně, kill byl ještí, odstraňovač. Tady můžete vidět, proč ten matchup je tak hrozně nepříjemný pro Jared. Tak když se jí někdy stane, že bude napušovaná pod svoji vlastní turetu, tak tam začne chodit tenhle ten haras. Je hrozně silný. Od Rambla. A závisí na Gordem, jestli pomůže trošku Cikutkovi v tomhle. Samozřejmě Cikutka, ale farmí hrozně dobře. Teď ještě pácí odstraňovačový ten damage. Odstraňovač možná až moc horlivě chce fightit s Cikutkou. Cikut se moc nepochopil, proč to odstraňovač tankoval tolik těch minionů. Muselo být jasné, že tam dostane stun a okamžitý trade. Z toho kapitán týmu Esuba moc nevymyslel. Na druhou stranu má dispozici teleport, ale pozor, zase Denik tady rozjíždí svůj pohyb, nicméně ten nebude tak úspěšný, protože prochází přes vardu. Odstraňovač si tady trošku pohlídal a cítil jistou hrozbu, možná ne přímo od Denika, ale od Gornyho, a zase na to možná trpí Fraternita s tím, že Pipoušek spolu se svojí botlinou jdou dát draka, dokonce se připojuje Abiťák, který to jenom pojistí. Takže drak číslo 1 v grandfinálovém souboji půjde ve prospěch ESUBY na základě tohle z toho ne tak úplně povedeného druhého roamu od Denika na top lane. Byla tam barda, která spatřila jeho pohyb, položená od odstraňovače. To je velice snadný call a navíc Worst ADC teďkon může být rád, že z téhle z té situace vyvázne v klidu.
Přeci jen... Rasen tam mohl klidně naflashovat Exodus, něco vymyslet. Byl tam úplně sám. Byl tam sám, ale zase bylo tam hodně minionů a Lukáš se tak chtěl zafarmit, takže nebyl úplně k dispozici. Ted Sentis trefenej na Rasena, pozor, aby nějak nemá flash, a to znamená problémy, protože přichází Gorny a Russo, netrefenej charm, přidává k těm problémům, je to first bat pro Russa. A první kill tedy v grand finále půjde pro midlanera z Fraternitas a víme moc dobře, že Face je jeho nejoblíbenější hrdina. Získává tolik potřebný FB, ani nemusel použít Ignite, který ani neměl. Vlťák. Přeci jen... velice často se mu právě kolem toho levelu 5 dostává pomoci od Pipouška na ty gank, aby se forcenul alespoň flash a potom, když má Abiťák Spirit Rush a potom se jde další, druhý gank na mid lane, aby... Abiťák byl právě ten, kdo získal first blood. Tentokrát stejnou minci oplácí Fraternitas. Zdá se, že Fraternitas si před zápasem řekli, že se budou muset postarat o Abiťáka. Starají se o něj hodně hezky, možná až moc z pohledu Abiťáka. Jak Denik, tak Gorny posytili mid a tím pádem získávají výhodu pro svého midaře. Jak na to zareaguje Pipoušek? To je ta otázka, na kterou čekáme, protože on zatím pomohl svému týmu k Drakovi, ale víc se toho zatím nekonalo, samozřejmě všechno se to změní, až hitne 6. level, ale k tomu je ještě daleko, mezi tím tady se pohybuje v řece, ale tam není moc velkou hrozbou pro soupeřící tým. Dva Doran Blady pro Irely, to vám můžu říct, že to je čistě lane build, který se kutka tady začíná rozjíždět a pozor. Cekutka se teďko vytáhnul hodně dopředu a tam už je Pipoušek se svým prvním gankem. Cekutka musí flashovat, ale přímo do equalizeru. Znamená, že odstraňovač tady tohle situaci pojistí se svým flashem. Stav 1-1. To je ten gank, který byl potřeba. Tady pozor, Russo jde do akce, používá rybu na Abiťáka, ale jen tak jakoby na pozdrav. Denik přichází zase na row, Abiťák si musí dát pozor, má k dispozici Spirit Rush, jen tak i flash, ale přichází flash od Denika, Decentis netrefený, flash od Russa, Abiťák má problémy, trefuje charm, má ještě k dispozici flash, který teď používá, žádnej follow stop lane nepřijde a Wars ADC mezi tím dole si musí dávat pozor, protože je zase osamocený a musí čelit 1v2 lane. Tam si musí dát sakramenský pozor, protože Ashe už šitla 6. level. No pozor, koukni se, jak Denik chce vzít věci do svých rukou, začíná lítat úplně po celé mapě, pouze level 3. Což připomíná trochu takový ten korejský styl suportění, prostě neustálý tlak na mapu. I za cenu vlastního prospěchu, to je teďko, co dělá Denik, ztrácí svůj summoner flash, to samé platí pro Russa a jenom díky tomu, že Ahri je tak nevyspytatelný hrdina se svým spirit rushem, tak Abiťák zachrání svůj život, ztrácí už ale docela solidní porci minionů na midle a v momentě, kdy tam přijde Morellon Omikron, tak Russo začne být o tolik silnější. Co je ale problém tady pro Esubu, že ačkoliv Worst ADC je furt solo na lince, furt to tam Denik nechává být, stejná farma pro oba dva marksmeny. Moc nechápu, jak se tohle může stát. Navíc Alucard netrefil svoji první šipku. Neboli spíš šíp samozřejmě. A to je špatná zpráva. Přece jenom Worst ADC by měl být potrestaný za tenhle roam Denika. A přece jenom Denikovi roamy přinesly summonry, ale ne úplně killy. Alespoň teda žádný dosavač. Takže nejsou tak threatening, ale pozor, vlastně nemáš teď Elasting jump ze strany Gornyho a ještě použít ultimát toho stromáče, nemá k dispozici flash, equalizer hodně dobře trefený na dva hráče, ale pořád tam chybí ještě damage, dostává se ale pryč, protože přichází Abiťák, spirit rush, 1-2 trefený, Cekutka je první obětí, protože má ignite na sobě, to je snad přežije, Gorny flashuje rádoby do bezpečí, ale ne na dlouho, protože je tady Pipoušek a tohle to je katastrofální zase vyvrcholení situace, kdy dva killy jdou pro Abiťáka. Double kill pro jeho otočení situace a veškerý tlak, který Fraternitas vyvíjeli na Abiťák ze začátku hry, je najednou pryč, že získává pro sebe double kill Gorny. Cekutkou to trochu přehnali, chyběl tam
jeden autoetek možná od Irelie navíc, který by usmrtil odstraňovače. Navíc Russo si vybral špatnou trajektorii v téhle z té situaci, mu celé to obíhal z nějakého důvodu. Možná by bylo lepší, kdyby tam vyvolal 1v1 proti Abeťákovi a facechecknulo, protože potom by Abeťák alespoň nemohl přijít pomoct. Navíc se tam kouknul i Pipoušek, Zek ztrácí nejenom svoji pasivku, ale taktéž svůj život. A říkali jsme o tom, že linky, ty solo linky FTS musí prostě dopadnout dobře. Momentálně cekutka 2-2-0. To je špatně. To je rozhodně špatně. A ani nemá nabitý zatím teleport, zatímco ostraňovač se drží na dolní části mapy a Drank už se spawnul. On přece jenom Esuba ví přesně, kdy měla rotovat směrem Drakovi, ale Fraternitas na tohle rezignují. Oni nemůžou bojovat 4v4, nemají na to týmovou kompozici a Esubu to v podstatě nic ani stát nebude, protože odstraňovač se může díky teleportu vrátit nahoru a dofarmit si to, co mu Cikutka pušnul pod věž. Teď se tady ještě Esuba drží v enemy jungli a možná by mohli zkusit něco s Bůčkem, nakonec to nechtějí přehrávat a vracejí se zpátky na své liney. Takže po trochu akšejším v začátku ze strany Fraternitas je to opět Esuba, která získá pro sebe důležité objektivy. Blue buff nakonec pravděpodobně půjde pro Rusa, nebo i když Pepoušek už tam začíná cestovat po řece směrem k botu. Teleport, výhodu má momentálně FTS, to konkrétně Cekutka, který opět se pouští v 1v1 proti odstraňovači, docela 50-50 tenhle ten tri, a pozor, teď Russo tohle to nevymyslel, Pipoušek už jenom čeká na skok Russa, nádherně načasovaný přímo do skončení Playful Trickster. Pipoušek moc dobře věděl, co dělá v téhle té situaci, další kill pro midlanera Abeťáka, který skutečně může děkovat svému junglerovi v tomhle tom případě. Ej, nevím, co úplně Russo očekával, ono dalo se očekávat, že někde Pipoušek se bude pohybovat a bez znalosti, kde je, tak pouštět se do tradu vedle Xový, tak to je samozřejmě hodně nebezpečný. Navíc neměl Abeťák ani flash a tím pádem se nemohl jak moc dostat do bezpečí a to jsou trošku misplays ze strany Fraternitas a oni si tohodle nemůžou moc dopouštět. Oni musí vyhrát, jestli teda pomýšlejí na vítězství v turnaji. Teď si Pišta skočil do bazénu. To by se hodilo včera, ale stejně taky dneska. Včera? Klidně skočil hned. Sice teda ne s Pištou, ale radši s někým jiným. Pipouške. Takže Suba je ve vedení, vzala si dva draky a vyhrává zatím ty malé skirmiše, které by naopak měly jít spíš ve prospěch Fraternitas, nebo aspoň mohly být, protože oni potřebují získat dostatečnou výhodu, protože oni nemají tu týmovou kombinaci, už jsme to zmiňovali, Mozi to kolikrát avizoval a je tomu tak, přichází dokonce lane swap, kdy dolní linea Fraternitas je nahoře a pozor, oštěp, trefuje Cekutku, přichází kombo Jarvana, Cekutka bude mít problém se z toho dostat, ale Korny přichází jak správný hrdina, zachraňuje si o topaře, který se flashem dostává do bezpečí. Klon Superman změnil barvu na zelenou a Korny přišel zachránit svému toplanerovi život. Oštěp, který je vlastně šípem, který vysal Alucard směrem na Cekutku. Už mohl značit jeho smrt, pozor, to Morsedici a Denik. Chtějí získat ten turret pro sebe a získávají, přichází dokonce i Russo a odstraňovač umírá rukou tohohle z toho rybáře. No a Fraternitas, kteří dokáží momentálně vyřešit situaci na botlane, řeší dobře i situaci na toplane. Gorny skáče opět po Abeťákovi, netrefený ani jeden spell, čehož by Gorny mohl využít, protože Russo už se přibližuje Spirit Rush i Flash jsou ale k dispozici pro Abeťáka a ten se vyhne téhle z té rybičce a naštvaně sežere pouze vzduch. A Russo se s tím úplně nechce spokojit, i Gorny tam chtěl přiskočit, nicméně to je ta agrese, kterou potřebuje Fraternitas vyvíjet a musí to vyvíjet samozřejmě s informací, kde stojí členové Suby, protože oni potřebují vyhrát ty duely a nikdy se nesmí stát, že půjdou do přečíslení, respektive aby oni byli v té početní nevýhodě. Nicméně jeden kill
se jim podařilo zatím získat, ale co je zajímavé, oni drží podobný goldy jako soupeřící tým, samozřejmě díky i dvou turetům, který se jim podařilo pušnout, díky rotaci jejich botliny na horní lineu. Posledním outer turetem, který zbývá pro tým Esuby, je midová věžka, uvidíme, jestli tam bude Fraternitas chtít vyvinout nějaký nátlak. Zatím to tak nevypadá a Russo pomalu míří, chtěl jsem říct na top, ale už to stáčí na mid, kdy vidí, že aby ťák mu pušnul pěkných něco přes 100 goldů. Tohle pipoušek je hned opingová na top lane, protože ta barda, kterou tam použil do křoví, byla spatřena. To znamená, FTS teďkon ví, že mají možnost vymyslet něco na Alucardovi, na botlane. Je tady zajímavá adaptace od FTS. Prostě od určitého momentu nechtějí držet 1v1 cekutku proti odstraňovači, raději pošlou svůj botlane na top. A Gorny se neustále pohybuje kolem svého toplanera. Teďkon, jestli se posune v tom křoví dál na botu Gorny na minimapě, to sledujete, jak tam najde Pinkward, Alucard, ale hodně, hodně hluboko. A to by mohl zaplatit. Worst ADC, má flash k dispozici, přichází Russo. Tady to je velká situace, Russo získá první kill, respektive Worst ADC, který stále ještě nějak žije, nakonec odstraňovat, pořeší situaci. Ale Russo by měl získat další kill, mezitím získává jeden kill Cekutka, konkrétně na botlane proti Rasserovi. Arrow od Alucarda nenachází nikoho a za... Jak se toto stalo, že Abiťák na midlane se ani nehýbá, nenásleduje Rusovou pozici, který byl spatřen na Pinkwardě a najednou 3 killy. Ničeho nic. On tam směřoval, ale byl tam docela pozdě a jeho spoluhráči začali akci mnohem dřív. Neměli tam informaci, že se blíží Russo a to je stálo nejen ty killy, které ztratili na topu, přesněji 3, ale i další věžku. A to je to, co potřebovali Fraternitas, aby se posunuli v té hře na vůdčí sedlo, takže teď jsou Fraternitas jemně v popředí a uvidíme, jak se s tím vypořádají, protože za chvilku už se bude blížit boj o draka a Esuba už tam míří. A to Fraternitas musí teďko nějak uhrát, protože Esuba už získala dva draky z té early game, třetí už by bylo hodně nebezpečné číslo a ultimátky chybí pro hráče z FPS. Russo bude mít za chvíli svoji rybu, přichází teleport na vlajku, Dragopa hodně rychle, tady ten půjde pro Esubu Intel. Je tam číslo 3, FTS nereagují, Russo, jak hrozně dobrý pick momentálně pro Russa, komfortnější, když to porovnáme s Lulu, kterou hrál dřív, prostě teďkon, se kterou se dostával často mimo pozice, teďkon Russo, ano, zase se tam dostává, ale Playful Trickster mu zachraňuje spoustu šancí, jak se dostat do bezpečí a FTS, jediný problém, co momentálně musí řešit, jsou ty draci a ten fakt, že už zničili všechny vlastně postranní linky a musí nějak snažit se získat i ten mid lane. Nějak prostě budou muset grupnout dřív nebo později. Oni mají team comp, kterému vyhovují tady tyhle ty 2v2, 3v3 na stranách. Ale v momentě, kdy se začnou grupovat, tam je Esuba silná. No, se bude chtít Fraternitas vyhrát, co nejdýl to půjde. Oni by rádi piknuli někoho na straně někde mimo většinu svých spoluhráčů, ale takových příležitostí se samozřejmě Esuba bude snažit vyvarovat. A oni budou chtít vyvolat nějaký mass fight, přece jenom Ashe ultimátka, Cataclysm od Jarvana, Equalizer od Rumbla, to jsou... Kdo půjde proti Rusovi ale? To jsou přesně tak ultimátky, které budou potřebovat používat. Odstraňovač nemá teleport navíc dole, Russo teď tam přichází ping, aby se dal pozor, nicméně až teď Abiťák bude rotovat směrem na top lane, aby povzdržel jeho postup. Teďkon rotačně, velká škoda od FTS, protože ta barda tam byla, aby spatřila pipoušku i Rasenu v pohyb. Takže kdyby Denix, Worst ADC a Zekem drželi ten tlak na mid lane a viděli by pohyb Alucarda s Abiťákem, tak Russo klidně mohl pokračovat dál. Aby Esuba musela začít reagovat a aby FTS si najednou otevřeli ten midlane, protože v momentě, kdyby Abiťák opustil ten midlane a Rasen s Pipouškem byli na botu snažit se zabít Cekutku, tak tam se najednou otevírá možnost pro Gornio, Denika a Worst ADC získat konečně ten midlane turret. To je všechno v rámci teorie, přichází Arrow na Worst ADC, Lanterna tam je ale položená, yes! Tohle co byly
milisekundy, které dělily Worst ADC od jisté smrti, stíhá to ale a uvidíme, jaká bude reakce týmu FTS, jejím recall pro Rusa, který v tenhle ten moment získává Zonia Hourglass, to je big deal. To je big deal, protože teďkon najednou bude moc Ruso jít hlava nehlava po svých soupeřích, kohokoliv najde, okamžitě ho usmrtit. A více Kutka už začíná splitpushovat, protože už má dokončený Trinity Force taktéž. No a pozor, tady přichází konečně možnost pro FTS získat ten mid lane, ale stále nechtí prostě to úplně natlačit. Nevěděli nikde pipouška, nevěděli nikde ani odstraňovače, ty strany kolem midu nejsou moc dobře ovarděné od týmu FTS. Tak prostě to nechtí přehnat, i když Arrow není k dispozici. Tady Gorny hodně času stráví dole a pozor, teď možná přijde engage, je to Pipoušek, který Fish čekuje, dostává celkem velký damage, Equalizer úplně mimo trefený, Kataklizm už nestačí, Pipoušek umírá a je to kill pro Cekutku. To je jedna z věcí, která může motivovat Fraternitas pushnout midlane, protože budou vzájemně vyvíjet i tlak dole. A teďkon Pipoušek netrefil svoje kombo, kdy má cílen standard a jeho kvéčka. A tudíž nemohl se dostat z bezpečí, Kataklizm sice použít, ale samozřejmě k čemu. Gorny s Cekutkou volí ten správný target, usmrtují Pipouška, ko ještě dalšího, možná Rasena, tam ho nachází Ruso, tady to je mrtvý Nautilus, Ruso má z ničeho nic killing spree, ještě odstraňovač, by si měl dát pozor, tam ho totiž flashuje Cekutka, tady to bude další kill pro Fraternitas, a nebo nakonec ano, double kill, přichází pro midlaner FTS, a naprostá volná rotace směrem na vod. Cekutka si navíc vidí, má tomuhle tomu jednou čarm. Dobře trefený, Cekutka stále žije jako zabiťák. Má rampage, Ruso používá svoji zónu, kde je Worst ADC, tady se připoje na party, ale musí se evakuovat, protože double kill přichází pro Alucarda a tam nechce skončit, přichází Pipoušek flash od Worst ADC nepochopitelně a z ničeho nic. Abiťák nezastavitelně a FTS opět přehání situaci, kde už měli jít dávno pryč. Wow, oni vynaložili hodně zdroje na to, aby zabili odstraňovače podvěží, stalo je to hodně času, hodně životů. Díky tomu mohl přijít Abiťák, který krásně trefil charm na Cekutku, dokázal ho zabít. Poté přišel Alucard, který nadělil hodně damage a i Pipoušek spolu s ostatníma spoluhráčema už jemně pozbírali hráče. Nakonec i zaváhání ze strany Worst ADC, který si myslel, že asi Abiťák netrefí charm nebo něco takového a pustil se hodně agresivně a stalo to život, ale pozor, Alucard má problémy, projde přes vardu, Cekutka ho bude chtít trošku strápit, i když má tam podporu svého supporta, ale tohle jsou chyby, které se musí Fraternitas hodně vyvarovat, protože to stojí celkem výhodu, kterou si nadělali na začátku. Tady je úplně vidět, jak ty dva týmy jsou vyrovnané a jak je na nich cítit ta váha tohodle z toho duelu. Už to vypadalo, že FTS komfortní v tomhle zápase a že opět dokázali najít ten recept na e-subu, na té botlane, a prostě potom přijde taková ta chybka, kde najednou je e-suba potrestá, získá pro sebe spoustu killů, hlavně Abiťák a Alucard, kteří je potřebují ze všech nejvíc. Důležité je zmínit, že je tam drak už za 10 vteřin. To už může být číslo 4. Arrow letí naprosto mimo a Ruso používá svůj ulti. Ruso používá ulti, dostal charm, ale Rasen je první obětí. Equalizer trefuje dva hráče, spíše to teda netrefuje, protože je to odstraňovač, který to trefuje spíš do svého týmu, defenzivně to hodil. Nakonec se z toho nic neděje, Rasen je mrtvý, takže situace je 5v4, nicméně Ruso nemá svoji ultimátku ani flash dispozici. Uvidíme, jestli Fraternitas budou chtít pokračovat o boj o draka. A Byťák se tady snaží ještě něco nadělit drakovi, aby se neresetoval. Tohle to bude souboj dvou junglerů, uvidíme, komu se to podaří smitout. Hodně důležitý drak, Fraternitas ho musí získat ve svůj prospěch. Pipoušek, drak má 20 životů. Drak už se pomalu resetuje, tady se to nakonec možná rozdělí a nic z toho nebude. Rasen už pomalu míří zpátky ke svému týmu. A teď Fraternitas to chtějí rychle začít, dokud tady nebude Rasen. Drak má málo životu, Pipoušek spolu s Gorným. Je to Pipoušek, který udáší čtvrtýho draka pro svůj tým. Ale je to odstraňovač, který umírá a Lukár bude další obětí. Je to Ruso, který si odnáší tento kill. Ještě pokračuje dál. Ale už nemůže moc, protože má málo životů, takže kill, dva killy za draka, tohle se vyhovuje sobě. No, v určitém slova smyslu, ano, přichází čtvrtý drak pro e-subu Gorny, nezvládl tenhle ten smite souboj, já jsem tam ale sledoval Rusa a tam je vidět,
proč velice často jeho face byl obávaný. Naprosto perfektní výběr targetu se svojí ultimátkou, nachází Alucarda a dokonce tam ještě stihne přežít nějakým zázrakem. Esuba i tak, ale nemusí tolik zoupat. Ano, ztratili dva hráče, získávali mid lane turret, čtvrtý drag, 6 minut. To je odpočet, který teďkon můžete si na svém mobilu třeba pustit, protože víme, že to bude další moment, kdy Esuba bude chtít získat tenhle ten důležitý objektiv. FTS ale mají neskutečně nafíděného Fize a měli by začít hrát do jeho síly. Prostě poslat Rusana, jak hrál Gorny s Cekutkou, je Cekutka vždycky na soulince, začíná pushovat, Gorny za ním, aby když tak otočil, tak by se měli snažit využít takhle Rusa prostě. Snažit se co nejvíc přiblížit k inhibitoru, dotlačit Esubu do té situace, kdy se nemůžou vytáhnout jen tak v pěti na draka. Prostě tlačit na ně na těch sidelinkách. Nečekat, jako dělá teďko Russo. Prostě má možnost úplně v klidu teďkon sebrat botlane turret. Tam není absolutně nikdo. Alucard a spol, všichni na top lane. Bude poslán tam Abiťák, ale ten má Ludencíko Moronomikon. Co ten bude dělat proti Russovi? Ano, Esuba získává teďkon turret, ale za jakou cenu? Russo získá tenhle ten na botu, midlane padá taktéž konečně ve prospěch FTS, worst ADC tam a FTS teď dávají solidní outrotate proti Esubě. Esuba musí najít nějaké řešení, jim teleport na midlane, podání od stranoče Arrow opět nepochopitelně letí nějakým směrem a Lukár nevím, koho tam chtěl teďkon odchytit. No a dvě turety za cenu jedné, to je teďkon výsledek ve prospěch Fraternita. Fraternita se konečně podařil kursy v druhou vyškola. Pozor, Worst ADC se pouští do akce, Rasen dostává pár krytů, dokonce flashuje do bezpečí. Tady je opravdu, Fraternita přehrál Esubu, co se rotace týče a Esuba si musí dvakrát promyslet, kurva bude chodit, protože už jim moc věžek nezbývá. A Fraternita získali to, co potřebovali, nicméně k tomu ještě předchozímu fightu u draka. Přece jenom Esuba tam použila Equalizer dost defenzivně. Ne ofenzivně, Alucard tam netrefil šíp, i když jsme avizovali, že Esuba má výhodu ve fightu 5v5, tak nepodařilo se jim trefit důležité ultimátky, takže to je faktor, který budeme muset hlídat, ale pozor, aby tě chce fightit Rusa, je to správný rozhodnutí, dostává rybičku na cestu domů a to stačí, spokojil se s tím, takže nakonec z toho nic není. Mě na ultimátek a zóny a cooldown time na Rusovi, nic víc. A myslím, že Russo se teďko zalekl situace, že vůbec netušil, kolik hráčů tam vlastně Esuba má. Všichni se drželi mimo vizi v té horní části. 40 hráčů FTS už začíná rotovat a dělají přesně to, co jsem před chvíli říkal. Hrají do Russovy síly, nechávají mu tu 1v1 na botlane. Esuba taktéž musí použít svého nejsilnějšího hráče, tam přichází Ero a Gorny je ve prostřed soupeřícího týmu. Ale Alucard zase netrefil svou ultimátu, kataklizm na tři hráče. Alucard si odnáší kill, Cekutka chce oplatit, ale nedaří si tu. Exhaust na worst ADC, zastavuje příval damage, takže je to nakonec vyměna jednou za dva. Russo míjí svoji rybičku, ale stejně se pouští do akce, aby tak dostal obrovský boost, musí fešovat do svědčí. Ignite dotíká a je to shutdown, je to přesně to, co říká Mozy. Russo je silnější a dokáže udržet tlak na donní lajně. Nicméně je to celkově 2 za 2 a hodně velká výměna killů na celé mapě. Jen, to je tak paradoxní, že Alucard má teď to 3-1-2, hraje ještě vážně dobře, ale prostě Arrow od něj trefenej čekat nemůžem. Takže to asi ani nebudeme zmínovat, že prostě Arrow prostě... Lelek style. Lelek style. Prostě lítají ze strany na stranu, tam... Tuším, že to byl Rasen, který přežil jen tak Worst ADC tam na něj naflashoval a Exhaust byl použitý. Když zpomalil, tak Marksman a FTS a tam přeci jen Grace, malý range, nemohl dokončit svého soupeře. FTS a Esuba hrají v grand finále Tiger Season 1 Finals zde v pražském herním klubu Reload. Momentální skóre je 13-13, FTS trochu vedou, prohrávají ale 1-0 na zápasy a už konečně se i začínají ozývat týmy v tomhle herním klubu. Už je začínám slyšet, jak začínají řvát na celý herní klub a celou hernu. A to znamená jediné, že bude ještě na co se koukat, bude ještě spoustu akce. Konkrétně za 35 vteřin, protože tam už bude drak
Číslo 5 pro E-Subu, pokud ho získá Pipoušek. Číslo 1 pro Fraternitas, pokud Gornagal. Morse ADC si musí dát pozor, tam ho nachází Rasen se svojí vardou, Denik dostává čarm, chytá Leabiťáka, on následuje tenhle stahu. Tohle jsou ale možná úplně správnej kol, nicméně tady Rusov, který se postaral o Leabiťáka, ten umírá. Alucard je další obětí, stejně tak jeden se. Cekutka se odnáší double, ale může umřít pod věží. Equalizer dobře trefenej, zajišťuje to kill na Cekutkovi. A Gorny spolu s Morse ADC musí utíkat, Rusov je problémech, odstraňovač tady chce ještě zabít Rybičku. Podaří se mu trefit ještě něco. Teď výborně, Worst ADC se postavil před něj, aby ho pokryl, nicméně je to 3-2 ve prospěch Fraternitas, ale mají hodně málo životu, Austrálič má hlad a chce něco ještě vzít, ale musí dát pozor, protože Worst ADC má damage, uvidíme, jestli tohle se vyústí v nějakého draka. No, uvidíme, protože Gorny a Worst ADC už na tom začínají pracovat. Pipoušek je ale poblíž, bude teďkon spatřena, pikvárně nestíhá to, FPS získávají prvního draka hry a mají další 6-minutový timing. FTS to teďkon vychází a je to opět Denik, který nachází hook a je úplně spokojený s tím, že ztratí svůj život za cenu toho tu nejvyšší Ruso. Najde Abiťáka, usmrtí ho 1v1 a ještě tam dokáže přežít. A že odstraním, až tam se snažil nabrat co nejvíc času, co mohl, ale 3 itemy na Marksmanovi v rukách Worst ADC prostě bránili cestě k tomu, aby FTS mohli získat něco víc. Opravdu to bylo ostrané, který udržel život Esubi aspoň na kratičkou chvíli, nicméně Fraternitas, důležitý objektiv a Ruso stoupá na síle, začíná to být žralok, řekl bych, co se hierarchie Rybiček týče. Vytasí své velké zuby. Nicméně sám Ruso to tolik nezvuše a potřebuje spoluhráče. A pozor! Alucard poprvý trefuje svůj šep, ale nic toho zatím není. Rybička trefená na nikoho. Gorny musí jít zpátky odstraňovat, bohužel Equalizer na dost hráčů. Kataklizm schytá 3 hráče. Ruso používá zóny, schovává se. První obětí je Cekutka. Stejně tak ale umírá odstraňovat. Gorny skáče do dvou hráčů. Držel damage, double kill pro Abiťáka. Tohle to je dobrá situace pro Esubo, ale Worst ADC má plno životu. Ne na dlouho. Duel mezi dvěma ADčkama. Další kill právě na Worst ADC a Denik musí evakuovat celou situaci, ale to se mu nepodaří. Rasen ho trefuje a zastavuje Ace pro Esubu. Jako z ničeho nic zase obrátili celou situaci ve svůj prospěch. Protože přichází selhání ze strany hráčů FTS Gorny. Nenachází žádný důležitý target, to samé platí pro Rusa, konečně se o něho začal starat Rasen, Rusa umřel docela rychle. Esuba tak tedy mohla kajtovat kolem svého Marksmana, aby těch taktéž žil hodně dlouho a tady to je 10-3 hry, o kom mluvíme. Inhibitor padá na mid lane a velice dobrá práce ze strany Esuby. FTS můžou smutnit, protože tady tenhle ten teamfight začal hodně nevinně, tam přišel Arrow, první trefený od Alucarda na Worst ADC a nikdo nenásledoval tady tenhle ten Arrow, vlastně to byla ta reakce od FTS, která teprve si zasloužila samotnou reakci od ESUBY. Vlastně jakoby ten Arrow vytvořil takový status quo, kde FTS se rozhodli, že ho poruší, naskočili dopředu a to ESUBA využila na maximum. Otázka, jestli Fraternitas vůbec potřebují se takhle grupovat, ono jim vyhovovalo to, že Ruso dole tlačil, to, že dokázali získat solo killy a dařilo se jim vlastně rotovat mnohem líp než Esuba a to byla jejich výhoda. Teď, když jsou ugrupnutý, tak doplácejí na tu svoji kompozici, přece jenom Ruso je hodně nafarmený, ale sám toho tolik nezmůže a je vidět, že Esuba vyhrává na to, že hraje trošku víc týmově přece jenom a uvidíme, co se stane, protože se blíží další Baron buff, nebo první, dalo by se říct, a samozřejmě hráči budou tančit hodně blízko kolem tohohle buffu. Konkrétně Esuba, jsou tam ale dobré vatejerou, na mid lane chytá ho Gorny, tam máhle lanternu, vidíme, jestli s tím nepřežít, ne. Abiťák je nezastavitelný, 11. kill, Alucard seřídil svoje mířidla a konečně trefuje důležité target, je jim jungler, což znamená jediné, Esuba míří k Baronovi, Cekutka má teleport, FTS rozhodnou se o tady tohle fighti, nejsem si jistý, Ruso tam číhá zleva, dvojice, Worst ADC a Denik běží zprava a FTS. Oh!
No! Cože? To si ze mě děláš prdel. To se snad nestalo, most ADC vyžírá barona. Holiš. Šmaky, tohle se neuvěřitelný, tohle se nesmí dít a drží Fraternitas ve hře. Jakoby vrátili to, co předvedl Pipoušek předtím, když si na Drakovi, pokud si to pamatujete. Ale šmanko, to je Maria, takovýhle věci, no, co na to říct, to jsou ty pleje, který držej týmy nad vodou a Fraternitas si získali barona pro sebe. Pochopí někdo tady ten příběh, že Pipoušek zápas co zápas, sérii co sérii, dobrýma smajtama vyhrává 50-50 duely. A pak v nejklíčovější moment zápasu si ho nechá vyžrat od Marksmana FTS. Jako by to chtěli udělat hráči napínavější, vlastně, já, to se jim daří. Tady nekončíme, FTS získávají barona Nashora. Jako kdyby někdo, nějaký anděl strašný nad ním a teďko, nikdo tam nekoupil Guardian Angel, tak já nevím jak je... Okej, FTS mají barona, uvidíme co s ním zvládnou. Vypadá to, že ho chtějí využít k 1-3-1 split pushy. Jak jinak, když mají takové silné soul laner v podobě Cekutky a Rusa. No a přichází jenom Gorny se mu vyhýbá. A tady tahle ta iniciace je teďkom pryč a FTS najednou vědí, že můžou tlačit jak na midlane, tak i samozřejmě na sidelinkách okamžitý pohyb, jak od Cekutky, tak od Rusa směrem kupředu. Důležité je ale porozkoudu, ne, čám na Worst ADC! Ten flash je do bezpečí, naště si mu to daří, aby tak hodně vystrašil teď Worst ADC, nicméně to no, nezastaví jak Rusa, tak Cekutku, kteří pušou dál, odstraňovači nahoře, připravili na obranu, mezi tím míří Ashe a Ahri směrem dolů, ale pozor, tohle to znamená, že Esuba přijde o svého potenciálního pátého draka, protože se tam nikdo od nich nevydává a zase Fraternitas se aspoň z části daří držet ty objektivy pod jejich kontrolou. 38. minuta. 2000 goldů rozdíl, ani ne, 1500. 4-2 na draky ve prospěch ESUB, 1-0 na hry. Sledujete finál, grand finále takové, jaké má být, vyrovnané až do posledního momentu. FTS stále se snaží split pushovat. Russo si dojde do báze pro jeden ze svých posledních hitů, stále tam ještě nemá Rabadon. Vím, že to byl snad jenom Blasting One, co teď on koupil, nebo dokončil možná Vojtsna, než se si ty 4 itemy pro Marksmana F, Worst ADC. Alukar teďkon trochu pozadu, ještě nemá tam last list, pro který by potřeboval, hlavně proti Gornimu, který už tam začíná stavět taktéž nějaký armory, staví tam i Elixir of Iron, protože ví, že bude stát prostě přes War AC, on bude tím potenciálním namalovaným terčem, který bude chytat Arrowy a prostě bude muset bránit svého Marksmana. 5-3-6 pro Worst ADC, 8-3-4 Russo, na druhé straně 11-3-3 Abiťák, 40 hráčů FTS začíná pushovat, my tady Russo na botu, Baronáše už je pryč, takže FTS nezískali téměř nic. Suba čeká na to, až Alucard trefí tu klíčovou ultimátku, na kterou čekáme samozřejmě i my. Jeho šíp bude hodně měnit situaci. Russo pushuje dole, odstraňovač Ricole zpátky. Má homeguardy, takže je možný i nějaký teleport, i když ho ještě nemá nabitej. Charm trefený na Dynika, Dynik může umřít v téhle situaci. Ta ultimátku flashuje do bezpečí. A Russo použil dokonce svoji ultinu, mimo trošku záběr, ale tohleto je samozřejmě výhoda pro Esubu, aspoň z části. Russo teď hodně deep v džungli. Člověče, já jsem teďko nervózní za ty týmy, protože si nedokážu představit, jak, co se teďko honí. A hráčů a Ačkovým na ně není vyvíjený tlak z nějakého obrovského obecenstva. Je na ně vyvíjen tlak té prestiže o tom, jak se bude mluvit po tomhle tom finále. Jestli FTS bude považován za ty nejlepší momentální celek nebo Esuba. Všechno otázky, Russo tam opět číhá ze strany. Je tam vedle něho odstraňovač, vážně teďko dělí jedna skála. Ale nakonec, midař FTS stále chová si svoji, nebo tedy má stále chladnou hlavu, bude spatřit a tam vadá a Gordy skáče opět hráčů. Odstraňovač okamžitě spáchnu, tady stihl dát Equalizer, ale ne, úplně to nestačí. Pipoušek skáče z kataklize na dva hráče. Cekutka musí flashovat do bezpečí. Jakoby se hráči utekli po tom, co zabili jednoho hráče na obou stranách.
A z tohohle moc nezjistíme, jedině je to, že Esuba musí jít dolů bránit, protože Fraternitas okamžitě vyvíjí nátlak na dolní lineu, ale nemají moc síly na to, aby pokračovali dál v puši. Hlavně síly ve formě životu, Cejkutka opět musel použít svůj flash, to samé i platí pro Rusa, jsou dva klíčové summonery, které si Abyťák a odstraňovač mohli pohlídat. Worst AD si taktéž teďko nemá flash, Alucard má. Kéž bych viděl teď za jak dlouho je tam Baron. Rejžo, řekni mi to, prosím tě. Protože jestli bude v horizontu jedné minuty, tak Esuba může využít těhle z těch klíčových summonerů. Je to tam, minuta 15. To je timer, který teďkon tíká do Barona Nashora. A FTS budou muset hrát bez svých summoner flashů. Esuba na midu, slyšíme nějaký nice tady ferně. Nevíme pro jakou stranu, ale... To zjistíme každou chvíli, Abyťák spolu se svým týmem na midu, odstraňovač dole s teleportem, připravený na akci. Pozor, Worst ADC se tady zapomněl trošku a odnáší to nakonec Gornagal, který bude na spawnu až za jednu minutu, takže tady si Esuba možná dojde pro inhibitor a pak to stočí směrem na Barona. Trošku zaváhání ze strany Fraternitas, tak důležitý moment. Worst ADC tam stál hodně vepředu, okamžitě přichází Arrow a ačkoliv QSS byl použité docela rychle, tak Gorny nečekal, že tenhle ten item bude použitý. Obětoval se tak jako už několikrát za svého Marksmana tuto hru. Esuba, teďko nahulvá, ta se snaží získat top lane, tura Alucard dostává ho. A ulti a veškerý damage, který má Worst ADC. Znamená to, že se Esuba bude muset stáhnout, aby tak tam číhal někde na Rusa. Ale tenhle ten turret nezíská, Dragon tam je za minutu 10, jsem si jistý, že Baron tam už je právě teď. Gorny ještě 3 vteřiny mrtvý a až potom se bude moc připojit ke svému týmu, Russo už taktéž pospíchá z báze. Jsou napínavé, nervy drásající momenty. Prosto minimální rozdíl mezi oběma týmy, jeden masivní teamfight pro jednu či druhou stranu. Esuba vítězem? A nebo do třetího duelu. Tam je teamfight kolem Draka nebo Barona. A může napovědět, aby ťák tam začíná číhat ze strany. Chce najít nějaký důležitý target. Arrow, připravený pro Alucarda. Číhá nahánět, nacházet důležité targety. Gorny. Začíná skákat upředu, tam nikdo. Charm nakonec sežere tamhle ten minion a zachrání tak Gorny má aspoň pro jednou život, protože Dragon. To bude to, co volí tým Fraternitas. Odstraňovač má samozřejmě teleport, jinak by nebyl na top lane. Jak jinak, Russo, ještě sebere tu masivní vlnu creepů na bot lane. No a půjdeme na to, Pipoušek. Začíná pracovat společně s Abyťákem na tamhle z té pinkvardě. Teleport přichází od odstraňovače, nechce čekat na začátek od FTS. Denik tam dostal docela dobrý pouk od Orb of Deception, aby těláka Russo se tam snaží na nějaký flank arrow, nenachází svůj target, ale Denik musí flashovat. Trefuje hook na Rasena, Gordon mezi tím skáče mezi 40 hráčů, ale okamžitě umírá. Cikutka si odnáší kill, pardon, odstraňovač to je, Cikutka je v obložení hráčů a sám umírá. Rasen je jedinou obětí ze strany Suby, 4v3 situace, Denik ještě chce něco zkusit, ale doplatí na to životem. Russo se může smutně koukat z dálky, teď Worst ADC má problémy, umře možná v tenhle dolu, ale snaží se ještě něco vyhmanit. Russo chce být hrdina, Abyťák versus Russo a je to Abyťák, který z toho vychází mnohem líp a je to čistý ace pro Esubu a pátý drak pro tři hráče a minioni jsou vázy. No a uvidíme, jestli tady tohle co si dělá, možná jedině Gorny tam bude, aby to zastavil. Flash přichází od všech hráčů a surrender, je to jasné, Esuba Intel se stává vítězem Tiger Season 1 Finals a Fraternitas prohrávají tenhle ten klíčový duel. Páni, Esubě stačil vyhrát poslední velký mass fight v tak napínavém duelu. Není co řešit, Esuba zajistila si výhru díky už výhodě z Winners Bracket 1-0 vítězí nad Fraternitas 2-0 v grand finále a odnáší si 1200 euro na tým a 9600 RP na hráče. A přeci jen tam ten masivní equalizer, který rozdělil tým FTS, to byl skutečně jedna ulti, která může změnit průběh celé hry. Ukázalo se to, jedna chybka sem, jedna chybka tam, vyhrál asi ten lepší tým, ale že to byl parádní zápas na sledování.
Baron Steel v podání Worst ADC, 7-8 netrefených šípů od Alucarda, to všechno patřilo k finále, vy jste ho sledovali s námi, my vám za to samozřejmě moc krát děkujeme, bylo to napínavé až do konce, viděli jsme kvalitní League of Legends od top týmu České republiky a slovenské, dalo by se říct, takže velice kvalitní turnaj, zakončený velice výbornou hrou, co na to říct moc ještě? No? Já taky, děkuji vám moc za sledování. Pavel Moza, Klaban jsem já, samozřejmě se mnou Argam Api Alaverdian. Takže, rozhovor ne? Špatný outro, snad nám to odpustíte. My máme moc velkou radost, že jsme mohli celé dva dny pro vás komentovat. Děkujeme za vaši pozornost. Nás už čeká pouze jediné, a to samozřejmě předání cen a nějaké ty rozhovory. Mějte se krásně a zase někdy u CZSK League of Legends.